Vážení příznivci těchto lesně virtuálních monologů, já musím spravit trochu tu kulisu, aby to bylo vykryté. Já jsem kulisák bývalý, takže já proto mám hluboké pochopení pro tyto detaily. Takže tak. Kulisák musí dbát na to, aby scéna byla v pořádku. Takže já vás ještě jednou vítám zde na Kládách a jak jsem avizoval, tak dnešní téma bude věnováno svátkům. Také jsem se svátečně přihodil a jsem svátečně nasvícen. A ty svátky, to není jenom téma tak okrajově příležitostné, ale řekl bych, že to je skoro jedno z ústředních témat lidské pospolité existence, protože už tu několikrát padl ten citát, že nevím tedy, kdo to řekl, ale nezpochybně by si zasloužil aspoň malou Nobelovu cenu už jenom za to, že totiž lidská společnost potřebuje řád a vedle toho řádu, aby se ten řád nestal lidožravým molochem a břemenem, a hrůzou a děsem musí být ještě humor a smích, který ten řád humanizuje, který mu dává lidskou podobu a který mu dává také takové radostné a nadějné barvy. Jenomže, jak se říká lidově, kde vzít a nekrást. Řád a humor, to vypadá jako dva protilehlé a skoro bych řekl nepřátelské póly, nějaké škály. Řád přece si každý představí jako cosi vážného a pevného, že humor to je nějaká sranda, jak to patří k sobě. A je to možno někde vůbec objevit a spojit? Zde mě napadl jeden takový zajímavý příměr nebo zajímavá paralela z oblasti techniky a v tomto případě z oblasti metalurgie. Takže metalurgie, tato úžasná schopnost člověka přivádět na svět látku, která je zpracovatelná a která je zpracovatelná v nástroje všeho možného druhu, která v mnoha parametrech dalekosáhle předčí kámen i dřevo i kost, ten bronz, to je slitina mědi a cínu. Poměru asi tak 80 až 95 dílů mědi a 5 až 15 dílů cínu. A je to slitina, které jako jak na to člověk přišel. Existuje spousta spekulací. Jak přišel právě na spojení těchto dvou koulí a právě v tomto poměru. A setkal jsem se s jednou teorií, která to vysvětluje velmi jednoduše. Vysvětluje to tak, že prostě tam někde v té Malé Asii se vyskytují rudy, které už sami o sobě jsou v tomto poměru. Takže když je člověk redukuje, tak mu z toho už poteče bronz. Je to jednoduché, jak ta pověstná facka. A jak se o takových věcech říká, i kdyby to nebyla pravda, je to každopádně hezky vymyšleno. A především je to inspirující. Musí tedy být něco, co to obsahuje, ty dvě složky, už samo o sobě. A není potřeba nic hledat a nic spojovat. Existuje něco takového, v čem by byla spojen řád a humor, řád a radost, řád a veselí? Ano, vážení přátelé, my bychom se divili, poněvadž to v té podobě už neznáme, ale to jsou svátky. To je tradice, svátky a slavnosti. Ano, ano, když se člověk podívá do hluboké a daleké lidské historie,
tak zjistí překvapivou věc. Říše vznikaly a spojovaly se a přinášely lidem informace nikoli v podobě úředních firmanů, vyhlášek, ale v podobě slavností. Byly to svátky v Řecku, při kterých bylo vždy něco státně a obecně důležitého sděleno. Ale bylo to sděleno hravou formou v nějakém dramatu, v nějaké scéně. A to uprostřed veselí, kde, skoro bychom řekli, dnes teklo víno proudem, a kde ten vjem toho řádu byl spojen právě s takovým pozitivním zážitkem, s takovým pozitivním pocitem. Takže takové svátky v těchto civilizacích, to byla opora toho systému, to byly ty pilíře, na kterých to stálo. Takový krásný svátek měli v Babylonu. Byl to svátek, který se nazýval obnova světového řádu. Odehrávalo se to na vrcholu toho zikuratu, té babylonské věže, a tam velekněz, tedy velekněžka a král tam uzavřeli posvátný sňatek. Detaily tady nebudeme rozebírat. A bylo to potvrzení a upevnění toho řádu, který sahá od toho, že se otáčí slunce kolem země. Oni to tehdy viděli trochu zkresleně, samozřejmě my dnes víme, jak se to točí lépe, ale pro ně to byl řád, který začínal tím, že slunce každý den vyjde a osvítí zemi. Řád, který spočívá v tom, že všechny věci se dějí tak, aby člověk na tom světě mohl žít. A zrovna ten samý řád platí i v lidské společnosti. A zastupuje ho tam sám král a je to potvrzeno tou velekněžkou, která tak si je tou autoritou, která to může stvrdit, protože tady s tím řádem je také jedna ruka a vidí do něj. Takže řád byl spojen se vším v životě. Všechny nejdůležitější body lidského života byly vstaženy a připojeny a propojeny s tím řádem. Takže byly slavnosti, které se týkaly jednotlivých fází lidského života. A také lidský život byl rozdělen do několika etap, které byly odděleny přechodovým rituálem. Všechno, co člověk prožíval, se dělo v rámci nějakého rituálu, nějakého svátku. V Egyptě byly také svátky, které byly spojeny s hostinou. Tam vynalezli takovou úžasnou věc, že nejlepším projevem takového slavnostního propojení je právě společné jídlo. Nakonec křesťanství, judaismus tuto tradici také přejal a pokračuje v ní. A jsou to právě tyto symboly, které dávaly věcem takový krásně, radostně posvěcený charakter. Takže když došlo k připojení, spojení toho horního a dolního Egypta, tak to byla slavnost. Taková událost se prezentovala tak, že se našli dva odloučení bratři a teď se setkali. A všechno to bylo v tom radostném rámci nějaké oslavy, nějakého svátku, nějaké společné hostiny, při kterém člověk rád vzpomínal na ty chvíle, kdy se takto lidé sešli a rád nesl v mysli i to, co tam státně zásadního a závažného bylo sděleno. A ten řád, ten sebou nesl tedy ten radostný duch toho svátku a ten svátek zase napomáhal tomu řádu.
Já bych řekl, že něco takového přece jenom mohu potvrdit, protože to na té vesnici jsem zažil. V té katolické vesničce Kněževes, kde na Velikonoce kluci organizovali ten mrskut. A to byl obřad. Ta byla důležitá role jednoho, který to vedl. A tomu se říkalo párování, nevím proč. Ale to u těch svátků bývá, že se přejímali svátky s jejich obsahem, aniž už někoho tak dalece zajímalo, co to původně to nebo ono slovo nebo konání znamenalo. A to bylo důležité, protože s tím v tou tradici bylo neseno, jak to musí být. Stejně tak jako ty hospodinky podle starých receptů pekly k cukroví. A všechno to mělo řád, to musí být takto, to se dělá tak. A já vám mám takový pocit, že já jsem se poprvé setkal s řádem právě tady v té hravé podobě. V té legraci, kterou jsme prožili při těch Velikonocích, při tom mrskutu. A to by nám mohl vysvětlit nějaký psycholog, je-li to možné, že my jsme neměli s řádem v zásadě žádný problém, protože nám byl zaset do duše právě už ten slitek, ta slitina řádu a radosti a humoru. Řád a humor, to k sobě patří. To se přece podporuje, by nám řekl každý ten kluk, to přece je ono. Ta největší sranda je, že to musí být takhle a takhle, aby to tak uděláme a ještě se přitom krásně pobavíme. Já mám dojem, že tady tuto skutečnost a tu nesamozřejmost tohoto propojení řádu a také toho prvního setkání se s řádem v této radostné podobě, že to nás hluboce ovlivnilo. A já bych tu souvislost viděl i v tom, že když byly odvody na vojnu, tak samozřejmě to byl odvod, to byla především lékařská prohlídka, ve které komise posoudila, zda ten regrut, zda ten člověk, který ještě regrut byl až byl odveden, ale zda ten branec je schopen vojenské služby nebo není. A na té vesnici to byl svátek. Tam jeli na ozdobeném žebřiňáku a s hudbou jeli k tomu odvodu a s hudbou jeli zpátky. A to ještě v těch letech, kdy já jsem šel na vojnu. A tam, když nebyl někdo odveden pro nějakou zdravotní vadu, tak to byl jakýsi handicap. To bylo něco, co toho člověka tak nějak poznamenávalo. A to bylo něco úplně jiného než ve městě. Ve městě ne všichni, ale mnoho z nich zhánělo modrou knížku, která byla velikým, tedy velikou výhrou, protože ten člověk nemusel na vojnu. My jsme měli na vojně člověka, jeden náš kolega právě takovou modrou knížku dostal a vyzháněl si, že ho přesto na tu vojnu vzali. To by člověk někde, tam my jsme ho nepovažovali za nic divného, protože já nevím, jak se to stalo, ale ten náš útvar byl namíchán ze samých takových lidí, kteří jsme to brali jako úžasnou legraci a tak to jsme chápali a chápeme dodnes. Ale samozřejmě asi tedy dovedu také já pochopit člověka, který se s tím řádem setkal v podobě nějaké přísné a nesmlouvavé soudružky učitelky, která na něj zařvala a postavila ho do lhotě. A to by nám opět mohl potvrdit nebo vysvětlit ten psycholog, že ten negativní pocit, který člověk mohl takto získat a nabít, ho také mohl provázet celý život. Takže řád a humor, to je právě to spojení,
které existuje ve svátcích, ale ve svátcích v té podobě, v jaké byly autenticky prožívány. My už svátky jsme odbourali z našeho života, protože i ty Vánoce se staly spíše svátkem konzumu anebo čistících prostředků, kdežto kdysi to byl svátek, při kterém bylo plno obřadů, plno takových přesných, rituálně potřebných kroků, které souvisely s výzdobou, pokrmem, že, těmi zvyky a návštěvami. A potom také takový svátek byl svátkem pospolitosti. To bylo už kdysi dávno, kdy ty svátky vznikly z magických slavností. Z magických slavností jarního očišťování třeba, kde bylo potřeba, aby všichni příslušníci toho kmene nebo té obce prodělali ten obřad očištění a vlití nového života. A to mělo nejen ten efekt, že se všichni sešli v té slavnostní atmosféře, ale také si všichni společně uvědomili, že je něco nad nimi. Že je něco nad nimi, co je spojuje. A proti čemu všechny rozdíly mezi nimi jsou naprosto zanedbatelné. Ano, já bych to vyjádřil matematicky. Jeden člověk má hodnotu 1, druhý 10, což je, prosím vás, 10x víc. To je něco úplně jiného, to je jiná váhová kategorie. Jenomže v těch svátcích se setkali s něčím, co má hodnotu milion nebo miliarda. A najednou proti té miliardě ten rozdíl 1 a 10 je naprosto nepozorovatelný a zanedbatelný. To je stejný prach. A proto také svátky vedly nejen k tomu, aby byla ta pospolitost utužena, ale ta sváteční atmosféra relativizovala i ty rozdíly, protože najednou všichni stanuli před jednou autoritou, která je všechny kolosálně a dalekosáhle převyšovala. Takže svátky byly vlastně praktickou školou. Byla to občanská výchova, zabalená, řekl bych, do takového krásného balení. A to ještě ke všemu do balení, které je psychologicky účinné. Milí přátelé, to žádný úřední ferman nedokáže. Ten vyvolá v člověku a priori jakýsi odpor a zase něco chcou, kdežto ten svátek a to sdělení zarámované do toho krásného děje, to bylo něco, co člověk přijal a poděkoval za to a byl vděčen. Z našeho života ovšem svátky zmizely. My jsme svátky, když už tedy nahradil jakýmsi nic neděláním. My jsme svátky odbourali, protože to je jaksi neproduktivní. A ty pozůstatky té tradice, které ještě žijí, tak ty se vesměs natolik zkomercionalizovaly, že je to spíše záležitost toho, co kde, kdy, v kterou dobu ty supermarkety nabízejí. Milí přátelé, bylo by na čase propojit opět řád a humor. Propojit opět řád a smích a dát tomu našemu životu trochu jiný základ a trochu jinou barvu tomu všemu, co nás propojuje, než tu barvu tiskařské černí úředních firmanů. Ty svátky propojovaly lidskou společnost. Při těch svátcích je nízký práh oslovení člověka. Člověku v takovém svátku, při takovém svátku není zatěžko říct, pane sousedé, my spolu vedle sebe bydlíme a neznáme se,
Já jsem nějaký ten a zvu vás na skleničku a rázem jsou z vás přátelé. Ten svátek dával člověku možnost zhlédnout očima k nebi a vidět jakýsi jiný, větší a širší horizont svého života. Ten svátek přinášel člověku čas od času takovou údržbu jeho duše a také i údržbu těch vztahů, které lidé mezi sebou mají. Ony totiž všechny náboženské svátky, včetně neděle, byly vždy spojeny s takovým připomenutím, které je v Biblii a které je stejně taky v Koránu. Jdeš-li do chrámu a máš-li něco proti svému bližnímu, tak se s ním smíř, než tam dojdeš. Smíř se s ním, protože jinak tam jdeš jako nenáležitě, jinak je to jako kdybys tam šel se skvrnou od guláše na saku. A pokud mezilidské vztahy neprocházejí takovou periodickou údržbou, tak mají tendenci se stále zhoršovat a zhoršovat, což se asi také, jak na to upozorňují psychologové a sociologové, děje. Takže vážení přátelé, svátky to není jenom jakýsi pozůstatek minulosti, který by moderní doba měla odbourat, ale svátek těmi svými předpisy a tou tradicí, která se s ním, s každým tím svátkem nesla, učili člověka řádu, vychovávali ho k řádu. Tady to cukroví se musí dělat takto a přitom o tom se říkalo toto a toto. To není šikana. To je výchova k tomu, aby člověk viděl, že náš život i svět existuje díky řádu, který má jak kosmické rozměry, tak i ty rozměry našich domovů, našich myslí, srdcí a duší. Takže Vánoce projev dobré prožít v tom autentickém podání. Je to čas, ve kterém se odjakživa slavilo, protože zimní slunovrat byl jeden z nejdůležitějších bodů toho přírodního dění, tedy na severní polokouli, kdy najednou to sluníčko opět začne se objevovat ráno dříve a odpoledne později zapadat. A poněvadž lidé do té doby nevěděli často, že to je sklonem zemské osy v rovině ekliptiky, tak pro ně to byl čas velikého napětí, zda to slunce zvítězí nebo ne. A právě Vánoce svou magií tomu napomáhali. Staré římské Saturnálie třeba byly jakoby návratem k zlatému věku, ve kterém lidé byli zlatí a dobří a měli se rádi. A Římané to zpřítomňovali tím, že si vyměňovali role. Páni obsluhovali své otroci a role se takto vyměňovali a všichni si vyměňovali dárky. Ono to sice po pár dnech skončilo, ale co si taková stopa ta zůstala. Takže ten svátek, to je psychoterapeutická lázeň, která má tu člověkovou duši probudit, okrášlit a znovu propojit, znovu očistit ty zarezavělé a všelijakou špínou zanesené kontakty s druhými lidmi. Takže to je smysl svátku, který není nadarmo připomínat, který nikdy nebude připomínán dost. A případně i vynalézat svátky a objevovat každý den, co by se dalo slavit, to je cosi velkolepého. V mnoha jiných kulturách mají těch svátků nepočítaně víc. Ve středověku bylo kromě nedělí ještě asi 40 svátků do roka. A všechny slavili.
A když jste viděli takový kalendář židovský, anebo ten středověký, tak lidé doslova šli od jednoho svátku k druhému. Takže to nám chybí. To nám chybí a možná, že i poruchy našeho společného života s tím mají něco společného. A tak vážení přátelé, aby to bylo sváteční, což je tedy důležité, tak jsem napsal o tom báseň. To je tak, jak si, abych vám dal najevo, že slavnostní téma bylo často zpracováno řečí vázanou a já se o to teď pokusím. Takže ještě jsem se to nestihl naučit nazpaměť, ale třeba se mě to jednou povede, takže svátky. Je potřeba, synku, abys do života věděl, že všechno, oběhy hvězd i zákony platné pod nimi, je jenom jedna velká a úchvatná slavnost, z čehož by měl mít člověk v jednom kuse radost. Nebude-li svět to obé, řád i srandu, vždy nerozlučně vedle sebe zříti, ocitne se v brzku neodvratně i se vší svou slávou v krizi, čímž mu úsměv z tváře velmi rychle zmizí. A proto, chlapče, když uslyšíš kdesi v dáli zpěv a muziku, odhodlá to rýč či motiku, věru pravdivá je právě tato věta. Tam, kde se lidé spolu veselí, tam udržují řád tohoto světa. Děkuji vám za pozornost. A příště se podíváme na jednu roli, která k tomu zdánlivě vůbec nesedí. Ale minule jsme probírali švandymistra a příště se podíváme na neméně důležitou roli, která se nazývá remcal. Tak, děkuji vám za pozornost a přeji vám příjemný adventní předvánoční čas a mnoho radosti z řádu, ve kterém objevíte najednou to, co chybí k tomu, aby byl radostí a potěšením.